Mařenku se mnou? Já si ho upeču, jednička Mařenku. Jak jsi? Já s nikdy se moc nenajdu. Tak kosti okousat. On si sám bude. On si sám bude. Nebo polívku. Už se na to, už si sám bude. Jdu si na pevný. Já na tom nebudu jezdit. Braň se. Ale já už vás mám! To bylo co? Jo, Paťo, můžu si povozit? Jo, můžeš. A najdu si nějaký On mě řekl, si sednu a držel se to, že mě bude tlačit. Jestli vás tam nejprve zavřu, vypasu si vás. Jo. To je inteligent. On je, že? To je inteligent. On si sedne v okem a bude si uvlíky. Kde jsou ty? Kde to? Na pevný. Tu máš hnedka u botníku je. Hele, já jdu dovnitř. Pizza.